Nazdar, psychopati. Ano, ročinku. Ročinku, já přijdu. Nemůžeš jít. Nemůžeš jít. Čau. Nemůžeš jít. Ne, pak ho pust, jo? Pa, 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 pa. Bohužel ročinek jít nemůže. Jelikož a poněvadž jedeme toho pejska. Pokud jsem to pochopil správně, pro Danečka, nebo jméno. To znamená, že máme za 10 minut. 10? Jedu pro Marušku, Cory Eversonovou. Máju asi nevidíte. Také na sluníčku. Nicméně v noci bylo poměrně chladno a ještě teď píposové, sleduj to. Mrazos na Windowsu. Takže všechno víme. Jinak tedy mi mám tady ještě hřebíkose od Alešosa. Nějakým způsobem tam trošičku pak budu dolecovat ti. Pluteček a všechno uvidíme, jo. Samozřejmě Daneček bude spát s Maruškou v postýlce, to je logician. No a budu chvíli na procházku. Zřejmě uvidíme ta boudička, to bychom třeba stropili, ale že sem všechno necháme open, ale všechno lepší než chudáček píposové. Nechci ani říct, co čekalo, a to je vlastně aktuálně v chodci, protože bohužel se úplně nesnese s pejskami. Jinak dnes máme najsovní počasíčko sun, takže nám bude svítit na cestu. Pojď, Mončo. No, co to je? Voila, ano, Mončo, máš pravdu, ano. Budeš se dneska, když je takový sun, little koupati a opalovati? Tak to byl trošku suchý joik. Opět jsem si vzpomněl na hrátkos. Nicméně Maruš se sem nevolal. Ale včera jsem jí přednesl, že kolem desítky přijechám mašinkou. Máme to, myslím si, cca 30, 35, maybe 40, asi ne, komo. Time je vynikající a jsem domluvený s Jankou kolem 11. time. Tyjo. Nicméně, myšlenka založení zvláštního to komanda, vlastně bodyguard, řidič, záchranář a Maruška vlastně jako špion, by se mohli zachránit tím ta pachta. Co to musí já udělat? Zvířátka. Uvidíme teda, co ještě kočičky. Doufejme, že s kočičkami nebude problém. Mančeno. No. Tady nejde, nejde. Maruško! Maruško! Je to nedobytné. Maruško! Jo. Tak já to ještě takzvaně obšlapuji. To já pak budu postupně tady... No. Baťoch, uvezeš klidně. Auto uveze, Baťoch. Hele, už se sem nejde sem se dostati. Už to je dobrý. Už se sem nejde dostati, Maručko. Jo, Marcel spí, jo? Jo. Jo, jasně. Já pak teda postupem času tady budu všechno opravovat ti. Protože mi to za prvé baví a za druhé to dělám kvůli pejskovi. To samý Alešos, který vlastně říkal, že Noris tvrdil, že tady bude mít zahrádku, pěstovat si všechno. Zatím tomu tak není.
místo, to prostě je potřeba všechno postupně to budu dělat, ale postupně psychopaticky, takže velice rychle. Možná ještě dneska něco udělám v rychlosti. Jedeme, bomby. Normálně je to tak obrovský pivo své baví to tovi. Maruško, podívej se. Je to tak baví prostě, víš? Všechno tady jakoby zrenovovávat ti a opravovat ti. Sleduj to. Každý den, chvilku. A za chvilku je hrad. Postavený. Podívej. Každý den chvilku, to se nám spadlo, spadlo nám to, a to si myslím, že to samo nespadlo, Maruško, kdyby to samo spadlo, samo od sebe, úplně, to mě to nechce věřit, no, tady taky spadlo. Na to. Jedna minuta. Vlastně trošičku, ale já pak to opravím líp, to je, víš, ten průteček. Všechno tady je takový popadaný prostě. Vidíš to? No ne, to tady, to by asi nespadlo úplně. No tak tamhle ty palety, vidíš to, všechno. To nic, to mi já budu postupně to dělat. Všechno to zkontroluju, obejdu. Tak, jak se, samozřejmě asi pejsek bude pinkat po stýlce. No, nejhorší na tom je, že nejdřív jste měli udělat boudu a pak koupit psa. Teď říkal, no, že ji koupí? Nebude kupat za 10 tisíc. Až on třeba říkal, že ji koupí za 7? No. Ne. Tak já myslím, že z začátku stejně bude v baráčku ten pejsek. No to jo. Jakoby hned. Já jsem se dělal na internet, dá se třeba sehnat za litr, za 2000 se dá sehnat, jakože. Víš, to není problém, to tady dokonce jsem se dělal v Hradci, ale jo, my to můžeme udělat s Alešem, tu boudičku. No. Jakože to není úplně problém, dneska je co úterý, ale ještě má čas až o víkendu, no. Ale myslím si, že může být zatím v baráčku stejně. V noci bude v baráčku, ne? No to jo. No, to je jedna věc. A přes den, když jsi tady, budeš venku, tak může být venku a pak může být večer. Vylezeš tady? Maruško, vylezeš? Pojď hodně na ruku. A přes den, když tady budeš třeba venku sedět, tak bude s tebou. A stejně si půjde do baráčku, ne? Já budu celý baráčku. Co jako? O co ti jde, Noris, vole, jako? Ty můžeš být baráčku? Tak můžete mít vejsek. No, že my chodíme na jídlo. No. Do Alfy. Do, teď to. A tam bysme dali psa pak. Necháme baráčku zavřený, jo. No. Normálně, když on si tam lehne, bude tam spínkat. A ještě, kdyby někdo, tak mu budeš čekat. To já vím. Takže bude baráčku, Maruško. No. To, jako baráčku, když, kolik to máte tam a zpátky? I kdyby 2 hodiny, to se ani nemáte. To je maximum. To chodí rovnou pak do práce. No tak, když se vrátím, bude baráčku, to vymyslíme. No. Já pak třeba na zimu seženu svetr nějaký. Mamu. No pejskovi. A boudičku říkám to, můžeme třeba stropit i o víkendu, to jako nebude asi problém. Slouž boudičku, zateplit. Protože já zítra jdu do nemocnice. No, jak dlouho? No, na chvíli. Mě budou dělat CTčko a dávat chadici do žaludku. No tak to bude, buďte to se vymyslí, jestli může být na tom řetízku, nebo bude, to se vymyslí. Pak ještě. Co vymyslí, jsou malé věci. Do maminko. Už to jasně jde z kopce. No jo, jo. Tak to jsou takový, že samozřejmě, když budeš, nejdeš, tak buď to může být venku, říkám na tom řetízku, tam se může dát třeba pelíšek, nebo to se vymyslí. Nicméně, já jsem to zatím vzal ještě na cestu. Cigaretky, Maruško? Ne, díky. Cigaretky. Budeš si zakuřovat i teď, nebo až? Ne. Můžeme pak někde zastavit, protože já tady mám jídlo, mám tady rýžu s masem. Ty to víš, Maruško, když se cvičí, tak se musí jíst. No to je. Ty to znáš. A pak bych teda udělal s Maruškou zřejmě takový komando speciální. No. Já vlastně budu jako řidič, bodyguard. No.
A ty budeš taková jakoby špion. Jo. No a budeme zjišťovat se, až budou nějaký chudáčkové, pejskové, opuštěný a budeme se snažit jim pomáhat spolu. Uděláme takové duo. Duo. Jo. Je to tak? No. Perfektní. To znamená, já jsem pejska nevzal samozřejmě ročinka, protože on právě nemá rád úplně pejsky. Jo. A teď musí být zavřený v koci, chudáček. No. Takže já nastavím navigation, myslím si, že to bude tak asi tak 30, 35 kiláčků. Budem tam, já nevím, takzvaně v cukuletu. Takže, no je to u luže, víš? Můžeš, Maruško? Ono se to otevřelo, když jsem otevřel klíčkem. Někde u luže, Maruško, to je? No, to nevím. To znamená, asi tam do navigace. Jo. Asi to bude o co, já nevím, 35 kiláčků. No, takže dáme navigaci, jinak teda pokud jsem to dobře jakoby pochopil, tak se bude jmenovat Daneček. Ten pes? No, Daneček. Mám vnuka Danečka. No to už si budu dobře pamatovat. Malý Daneček. Takže dáme navigaci a za chvilku možná si ještě něco pokecáme po cestě. No, Maruška má tady dotaz, zda budu odvážet Klárku, jsem s ní domluven. Jo. Za prvé, v sobotu takzvaná jakoby oslava, rozlučka se svobodou. Jo. Máme tady 35 kiláků. To znamená, že já jsem říkal v sobotu nějak večer. Lábus Láďa teda je u té svý kočandy bývalý, takže to nic. Ten přijde až pondělí. To znamená, on vlastně tam... Týden? On tam vlastně je dneska. Jo. Zítra přijede. Pak tam vlastně jede v pátek znova a přijede až v pondělí. Jo. Takže on se s tím jakoby rozloučí interně nebo s ní a já jí nějak po desátý naberu oba. Jo. A jdeme směr Hradec. Má tam být mezi 10. a 16. Ona by nejradši samozřejmě za minutu 16. Ale odpoledne bude provoz, víš jak, takže... Nejhorší na tom je, že se nesmí napít. No to proto bude i ráno. Jako, může si asi paní Váčka, ale nesmí mi v kávočku. No, protože by jí dali na záchytku a přijde až zítra. Ale Likvou si taky dával nějaký vajnosy. Jako když si něco dá, tak myslím, že na pohodu. Nesmí tam asi přijít. No, jo, si... Já jsem myslel třeba, že šampaňský bychom bouchli. Jo. Předtím, jenom že by si třeba dal trošku šampaňskýho. No. To asi by bylo v pohodě, ne? Jo. Až tak Jirka to docvakne. To jasně. Objednala si vodečku s džusem na sobotu. Jo. No, že to prý ona pije. No, to je dobrý, to já taky piju. Ty taky piješ? No, vodku s džusem. Ty jo, takže bys pak mohl jakoby taky přijít na oslavu. A zase máš pejska a do krytu. To by no, bylo takový. To je moc. No, tam by, víš, večer, pejsek, kryt, to ne. Ne, to ne. No. Pak uděláme taky nějakou oslavu. To spojíme. Bude oslava. Nicméně já jsem tady říkal Marušce, lidi to také vědí. A vlastně včera to říkal i Aleš. Aleš, znáš Aleše, ne? Jo, Aleše. Znám. Šikovnýho. Takže on dal plnou krabici řebíků, ale nedal to z důvodu, že by to bylo prostě pro Marcela, Marise, ale je to prostě z důvodu, že se bere pejsek, protože on sám říkal, že Marcel, to bylo někdy 3-4 měsíce zpátky, kdy vlastně on si to přebíral po Pankym, tak on tam s ním natáčel Aleš. Jo. A Noris říkal, že si to tam prostě vyšperkuje, bude tam pěstovat cibuli, já nevím, rajčata, bude tam mít slepice, že to bude prostě v A1, bude to v topu. No to by musel udělat, ale kurdík. No počkej, ale od té doby vlastně můžeme říct, že tam to moc neudělal. Ne. Jo, i prostě vevnitř, tam ten pořádek je takový minimálně zvláštní. Já bych to měl vevnitř úplně vývoněný, vyšperkovaný, střechu. Že Manušku mě zná, že já bych to tam... A já to prostě miluju, víš, abych si každý tam něco udělal. Každý den bych si něco tam udělal a už bych tam měl normálně, já nevím, ploty, už bych se tam dal plativo. Jak jsem přemýšlel, třeba rozhodl plativo. To vymyslíme, jo. No to jsem právě přemýšlela taky, že by bylo pletivo taky pletivo tam dát. To vymyslíme, budeme to dělat i s Alešosem, říkám to boudičko a všechno, jo. To znamená, já říkám, pejsek bude normálně v baráčku, já si myslím, že když bude v práci, tak ty normálně může spát dole s pejskem. No. Ten jeho bordel, že to jako slušně, větší už tam být nemůže. No. Pejsek je čistolinkej. Já jsem přišel včera, tam bylo pod zemí, já nevím co všechno, dřevo rozštípaný. No když tam seká. Proč se tam seká venku na špalku? To už jsem mu taky říkal. Co to je za nesmysl, proč tam je postele? Špalek. Venku, to nedělal ani palečák, Maruško. To bylo krásně, tam uklízí novenic, všechno to měl, jakoby, víš, a on si každý den tam něco udělal. Já už jsem tam třikrát zametala, uklízela, stejnak je tam ještě hůř, než to bylo. A jsem říkal, že... Třikrát od kdy? No, je to 14 nebo 3 neděle, jsem to uklidila. Asi každý den, víš? A
tam. Jenomže když tam se kadřilo. No to jo, to ať seká venku. Co to je za nesmyslost, ty nebo úplně, veme nůž. Nevím, příjemně trošičku jakože toho sídla si tolik úplně nepovažuje, nevím. Lehce k tomu přišel, tak to říkám na rovinu. Než kdyby si to zbudoval sám vlastníma rukama, tahal palety, denodenně to dělal. Víš, že to pak člověk to má takový jiný vztah. No. To jsou i děti třeba, když dostanou nějaký dárky. Já jsem říkal, kdybych tam byla sama, tak tam mám uklízeno všechno. To mě říkal, to samý má Marcel. A utek, někam, nevím kam. A Kilimandžáro minimálně. No, on jenom říká, ok, chodí do práce, ale taky nechodí každý den, to je jedna věc. A dřív taky dřív nechodil, když je to takový, víš. Nic, já teď musím pozorovat, uvidím, pejsek se bude říkat baráku, teď se udělá bouda, bude baráku, když půjdeš si na jídličko nebo něco, tak bude prostě baráku, ten pejsek spínkat, bude se tam to, hlídat to bude v teplíčku, teplíčko tam je, ne? Jo. Teplíčko tam je, pak můžeme teda tu boudu zateplenou, to všechno budeme to. Ale chtělo by to, aby třeba ten Marcel nějakým způsobem taky přidal ruku dílu, jakože i opa, to by s tím malinko tam něco se tropilo, víš, aby to šlo dopředu. Víš, i třeba ten plot, když jsi viděl ty větve, už to tam prostě nějak si popravuju. No. Tak, všechno víme a máme to 35. A poslouchá kromě. Ten pejsek? Poslouchá, myslím si, že i na vodítku chodí, hodňoučkej, jenom teda nemá rád pejsky. Což no nám nevadí, protože on do styku nepřijde s pejskama. Ne, ale s kočkama. To ještě zjistíme. A oni tam jakoby spějí v tom baráku? Ne, nespějí, ale chodí tam. Chodí tam, no jo, tak to by se ještě dal miskat třeba před bráku. To vymyslíme, uvidíme, no, to vymyslíme. To jsou jakoby, dá se říct, divoký kočičky? No tak jsou tam jedna, to je malinká, to je černobílá, to je normálně tulavá. Ona chodí nahoru ke mně, jo. A mazlí se. To já nevím, jak to má s pejsem, protože někdo nemá rád nějaký pejsek. Některý psi mají rádi kočky, ale můj má, Rokin má. Dobrý, tak to všechno ještě zjistíme a za chvilku jsme nás. Time, to znamená, Maruška si dá takzvaně kouřovou a já si dám jedlo. Tak si nechutná. Děkuji, kuřecí pasička, rýža, okurka a kečupíček. No vidíš to. Tak a jsme tam za 18 km. Jo. 18 minut, nám to píše. Krásné sluníčko, víš, Maruško? No, je. Méně, máme tady takový information, což já jsem i to předpokládal. Monča říkala fanouškovi, no. Že karavan spálila. Ano. Ona. Jo. Já jsem si to ale myslel. A proč? Co jich tomu vedlo? Co tomu vedlo? Víš? No, asi to řekl Libor. Aby to spálila, aby tam nechodila chrápat. Nějaký divný život. Nevím. Tak to udělala. Takže jsou to, asi v tom mají oba prsty. A jakože asi to škrtnutí, že by udělala ona? Jo. To by mají zvláštní. A máme to 4 kilometru. A jsme tady. My jsme Dianka sešla ještě trošičku přistrojit. Ano. A toto je Daneček, kterého jste zřejmě už viděli ve videosáku. Ale my si to takzvaně pustíme všechno live. Pustíme si i Danečka live. Co si o něm myslíš, Marička? Je pěkný. Krásný, hele. Podívej se, to je hnedka souznění, přátelství. Víď? Nějak je teda zvyklý být. I v baráčku, jakoby boudičce, venis, univerzální pejsek. Univerzální. To je? Univerzální. Některý mi se nesnese s pejskama, proto má toto. A ostatní pejskové teď tady byly, nevím, kde jsou. Jsou tam, vevnitř. Jo, tam ještě vlčačka, ale říkám, vy ten videosák jste již viděli. Vy jste zřejmě viděli video a znáte, kdo je tento krásný jeděl. Marušku všichni známe. Maruška. A toto je teda Daňa. Tak jo, tak se těšíme na zprávy, jak se Dáníčka. Jo, už to lidi vědí a už vědí, že prostě to je, doufejme, ještě kvůli. Vezmeme si teda granulky, přemístíme se do vozidla, klasické vozidlo. Maruško, vem mi to jednou rukou. No to asi 45 kilo, Maruško, kolik máš, Maruško, kilo? 42. Můžeme teda zjistit, že ani nevíme, jestli bude chodit na vodítko nebo ne, víš? Jestli bude chodit? Jo. Když tak to, oni se otočí a vlastně bude chodit, on potáhne Marušku. Bude si sáně a on vás Maruško, koupíme sáně?
Stavíme se ještě pro stáně rychlosti. Tak, zkusíme ho teda dát. Jo, super, ty máš takovou. No, mám plachtičku. Zkusíme ho dát dovnitř. Naňo, jestli třeba půjde úplně sám, to by mě zajímalo, nebo myslím, že byl zvyklý v autě? Já si myslím, že půjde. A my nevíme právě, my nevíme, jestli byl v autě zvyklý nebo ne. Nevíme, no. Nevíme. Danečku, pojď. Jestli sám půjde, nebo já počku vezmu. No, ty bore, s tou nezvím, Barbiško. No, já jo. Jo, jsi želeš. Jo, jo, tam chci být. No, tam chci roky navíc. Jasně. No, tam chce být. Tak zmrzne? Marička zmrzla jak... No, jak se to říká? Sobolí nebo osmo sobolí? Sobolí hodno. To jo, tak jo. Půjdeme kontaktu. Tu bombu potom z toho vyhodí. Jo. Jo, ty si to vezmeš. Marička, pojď, chylej. Tak jo. Tak Dáňo, mluví se, čau. Marička si půjdeme ukázat. Možná, hele, víš co, aby ti za chvilku neřídil, jo. Víš je to, tak... Mám to rád vejš? Mám to rád vejš, myslíš, nebo co? Ne, tady? Možná, hele, jo, jo. Ježiši, ty vás za to, jo? No, hele, takhle, jo, jo, jo. A tady je dobrý tohle. Jasně, tohle no, jasně, no. Jo. Blázen. No, ježíš, takový určený, jo. Blázen, no. Buď hodnej. Nechtěj nikoho zabít. Buď ho, jo, buď hodnej. Pa, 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 díky. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Tak, my tady pokračujeme videosáku. Můžeme říct, že už trošku je docela chvíl, no, Maručko? Je. Maručko, víš? My hnedka zapneme klimatizaci a jdeme tam 68 stupňů tepla. Daně je trošku rozdováděnej, protože samozřejmě se těší do Jack Houseu. Aktuálně máme půl druhé. Zřejmě ještě ukážeme teda, já zatopím ženě. Jo? No. Ježišmarja, kde? Jo, dobře. Jo, perfektní, pa, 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 pa. Tak ještě jsme pozvaní na speciální akci, to si mě dozvíte. Bude tady Soudková. Soudková. No. Soudková. Tak, nám jdeme dál. To neuvěřitelné lidé, ale tady bydlel Meissnerovs. Víš, to tady? Někde? Tam někde vzadu vlevo. Jo. Byli jsme tady i volit, no Meissnerovs tady byl volit. Jo. A vlastně tady byla i televize. Jo. Ona natáčela. Nepovědej, no. To jsem ani nevěděla. No, byl z toho ve zprávách, že mě tady volil. Tady vlastně najčekal i starosta, a to tady byla sláva. Nevím, co to byla prima, nebo co to bylo nova. Chápeš to, Maruška? No. Tak jsme teda... Co? Že byl populární. No, jo. Tak byl populární Maruška, protože vlastně uděláme komando. To jsem říkal, budem komando, budem zachraňovat zvířátka. Budeš vlastně jako špion a to je, si myslím, že dobrý nápad. Budeme tady s Diankou spolupracovat taky. No. Když budou třeba ty zvířátka, budeme zachraňovat, budeme třeba dovážet sem, vy s námi budete spolupracovat. No. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý koncept i no. Zachraňování, no. Víš, zachraňování zvířátek. Samozřejmě budeme třeba objíždět i bezdomovce, kdy tam budou nějaký zvířátka, zanedbaný a tak dále. Tak jim to takzvaně velice slušně požádáme, Maruško. No, no, ty je požádáš a když řeknou, že ne, tak řekneš, Dongu trhej, to bude heslo, a to já přiběhnu a vyřeším to. To bychom mohli dělat takhle, no. Maruška k tomu nakloněná, zvířátka miluje. No. Já také. Jinak teda Danďula je hodný. Je. Je v pohodě, Danďula je v pohodě. No, čumí z okna. My si teda dáme zřejmě ještě káves. Dáme si káves, Maruško. Dáme si kouká z okna. A už tam máme, Maruško, máš na sladké? Mám. Já tam mám tiramisu. Jo. Tam si staramisu, kafičko, tiramisu, cukříček, ničko. Jo. Hodnej. Hodnej, hodnej. Ziva, chce spát. Je tady teplo asi a... No teď jsem na to byl, že Maruška je úplně věď. Vyrýsovaná. A ty jsi, nejsi zmrzelej? No, taky no. A ty víc. Ty jsi víc vyrýsovaná, už jsem začal trošku nabírat. Ty furt jsi vyrýsoval už jednu ovějovku. To jsi začal trošku krát jen, víc. Ty jsi to vlastně vysadila, přes krát, co to nebereš. No, to
Budeš fatála. Fatál. Tak, ještě ta navigace, víš, Maruško, já nemám zabloudit, by tady, chápeš to? No. To by bylo. Jsme v Rosice. Květina, nechceš, že bych ti utrh? Bych ti dal? Ne. Tak necháme jí žít. I květina chce žít. To víš, že jo. Hele, nám ukazuje, že je 4 stupně. Zima. No. Co bude dělat Libor Rosiček s Mončou, chudáčkové? Tak jim dones nový peřiny. Vím, o nich necháme to výhledově. Jdeme na nás. Mám už takový zvláštní záchvěřní dotaz. No, že už jsme v klidě my. Kdo myslíš, že po levé straně se narodil? No ty? Ne. Sašenka? Ano. Jo, já se narodila tady v Chrudimi v nemocnici. Tady. Tak to máš štěstí. Tam v tom okně. No ty jo. Já jsem měl takový promo, tady jsem stál na Užovce s vlajkou. Tady to bylo. Jo. Jo. No. Teď se už je více jak 3 měsíce. To letí. Jo. Ono to utíká, to vidím na svý vnuce. No jo, vidíš. Když ji přivezla z porodnice, teď už ji bude rok. No. Jak to letí. Maruška bude povat čepičku nějakou, viď, pěknou. No, čepičku. Nějakou čepici. Baretek, možná vojenské? Ne. To je louka. Jo. A už mluví normálně, běhá všechno? No, už začíná chodit, už se pouští sama. Uhum. Ale musí všechno uklízet. Ona už začíná i to, se vyžrát granulky. Fakt. Jak je nenažraná prej. Jo, takhle. Furt jenom jí. Jo. Můj ještě jako žena jí granulky, ale, no. A to se dává, kolik se těch granulí dává denně? Já nevím, já jsem tam nebyla, já tam půjdu, až jí to koupím, ale... Že by si vzala trošku těch Britů? No. Co to je? No. Dárek? No. Granulky? Ne, tak... Tak jí musím koupit taky Mikuláška, ještě čepičku nějakou. A to je jako... To je Dem od mý dcery. Jako dítě? Jo. Že to na granulí? No. Co vydají do misky a ona jde a vidí, že on to tak... A jede. Si jde jeho chutná taky, má i zoubky a... Jo. Jsi to granulová princezka. Ježiš, někdo mě asi píše. Můžete to tady mi víš, zná, jakoby moje obydlí z videí, videosáku, ano. A. Viděla jsi, co tam všechno mám doma? Co tam mám? Mám tam Máju? Viděla jsi malého Máju? Ne. Mám takový malinký prasátko. Jo, to mi říkali, že tam máš prasátko malý. No, to je nějaké... Jak budeš dlouho kmit, když ho zabiješ? Maruško, to jsem neslyšel. Já myslím, že to máš na krmení. Za prvé je to moje láska, a za druhý vlastně on je hrozně malej. On většinou třeba je schovaný... To jsou ty čínský prasátky, ne? Ne, to vlastně je vietnamský nebo takhle nějaká... Vietnamský. Ne, vietnamský, jak se to jmenuje. Ale on je hrozně malej, že on třeba je schovaný za lískovým ořechem. On je hrozně malej. Jo. To je vlastně prakticky jako miniaturní. Tak to máš dobrý. A jak si to toho máš ve chlívku? Nebo venku? No, on jako je venku, ale on většinou se schová, tam se ještě ořechy, tak ho nenajdeš. Aha. To neuvidíš vůbec. A. Tak to je tak malinký, že to nejde ani pod list. Co? Vidět. No, když se schová za listem, tak ho nenajdeš, no. To je právě na prd. A já ho jakoby maskám. Když to a není tamhle taky nějaký prase? Kde? Ty něco vidíš? Jo. Kde? No tady. A, no tak to by mělo být ono? A ty ho vidíš? No a ne. To je tohle jako prase. Maručko. Víš, to je vykrmený. Podívej, jak je tlustá. Je malinký. A je to on. Tak on. Tak. Jak se jmenuje? Mája. Mája. Meissner. Majsta. Tak počkej, půjdeme, dáme si kafíčko, tiramisku. Jo, co ty tady děláš, roky? Jo, počkej, on tam je roky. Tak to ne. Ať, jo, pojď Maruško. Aby tě... Jo, ale i tam nevleze to. No jo, ty jsi dneska nemohl, dneska tam byl kolega, nebo je. Tak počkej, hele. Toto mám takový ten přívěs, víš? Pro Monču. Roky, ale pojď se pojď na Máju, jestli uvidíš, Maruško. Vidíš ho někde? Dívej se, co to je, no, to je tele.
Co? To je prase vykrmený. Ne, on nosí to, pantoflíčku. Pantoflíčku. No, Jorge, ať na zemi skočí, no. To by spadl, ležela na zemi. Jako ještě... celé taky. Počkej, Roky, ne, pojď. Nečuchej, parušce. Vidíš ho někde? Jo. Máju? Jo, vidím, vidím, vidím. Jo? Malinký. No. Májo, ale pojď, nebo on tě sežere. Dobro, že? Máme tam stopping. Takový prase. No, ono to žere, ono se to tím samo. Chodí skoro nic nejí. Hele, jsem přívěz, hele, psychopat nejí. Stupte. Stupte, výhledově. Dobroš, takže já, stupím. A je to tam Maruška, poprvé u nás na návštěvě. Kafíčko, tiramisu, tiramisu? Jo, jo. Tiramisu, kafíčko. Tam bude káves, káves, já si dám taky proteinos. Sedím si, Maruško. Je tady teplíčko? Je. Teplíčko. A jaký kilotůrka? Takže tady dáme rychle káves. Ano, Kuba je. Ale překrásný ho. Jo, já jsem začal nechal v autě, protože tam je Roky, víš? A tady taky u nás Paul Meissner. Napiš to. Maruško, ještě u nás tady nebylo, víš, Maruško? Ne. Tak pak máš šapku, kdyby si chtěl. Ne. Ne? Dáš si to? Za kusek? Jo. Ježiš, Maruško, rychle, rychle něco. Počkej, máme tady nějakého panáka, Maruško? Co bys mi dal? Ty piješ? No ty ne, jestli jsi na zahřátí. No, ruma? No, jestli. Maruško, dostaneš ruma na zahřátí. Dneska odměnu, Maruška je... Tam byla celá zima, tam byla. Jo, tam ale jsme domluvení, že tam... Celý den jsme byli venku a prohlíželi jsme zvířata, koně, no. Kočky. Co křiček taky? Jo. Tady máš jaký rozdělaný, ne? Ne, no, tak rozdělej, ne. Tohle, jo? To je jedno. Jo. To má veliký, ale... Co? Ten statek. Co to máš? Já jsem si ale klasiš... Jo, no, to má krásný. My tam asi pojedeme v neděli. No. V neděli tam pojedeme. Asi spolu, to uvidíme se stačenkou. To si jenom mluvíme. A jinak teda... Maruška má pejska na zkoušku, jsme domluvení. Kdyby cokoliv, jakýkoliv problém, tak ho vrátíme, jo, jakoby z jedné strany, no, nebo z jedné strany. No, to nejde, jestli nebude mít problém, co tam bydlí. To nemá problém. A kdyby měl problém, tak nikdy tam utomil, ne? Že to je nějaký málej, že by chtěl štěně a vlčáka. Na co? Vždyť by se tam nevešel. Co je štěně a vlčáka? Tak Noris, můžeme říct oficiálně, že Noris toho neudělal prakticky, co udělal tam? Nic. A on chce štěně vlčáka? To mě živila já a hlídala. Ideální pejsek. A venčila. Ideální pejsek, který měl být do vyským pracem, je to tady ideální pejsek. Já jsem hodně počet nebudu, pokud tě tady víš kutlu. Jo, počinám. Takže na mě skočila, že to bylo tady. Ať je na žal. Tele. Je, no, to je. Proč je vyčka, bude to? Počkáme. A ty jsi dal to? Co? A to máš sržky. Co jsi tam? Růzačný. Dobrž, takže my si dáme kafíčko, růzíčka a sleduji klasicky. Já nevím, já jsem rozumím a zů a bujnej. To je z medu, Maruško. Je to tak, že to je z medu? Roky, běž na místo, vidím tě. Je to z medu. To je z medu, Maruško. Z medu a že by to byly včely takový bužný? No, z nutričním čopu. No, to je med nutričním čopu. Teď jo, neprovokuj ho. Ano, má tady Marušku, je tady u nás, dává si rumička, kafíčko a za chvilku jedeme. Jo, tak to jo, já jsem myslel, že máte toho psa. Pejska máme taky? Jo. V autě, teď se Maruška si že do svačí, celá zmrzla, prokřehla, tam byla celá zima. Takže já to pijem. Na jo, no tak já nevím, za chvilku vyjedeme, jsme tam tak za půl hoďky, tak nás čekej. Jo, v pohodě, jo? To já jenom, jestli mám čas nebo ne. Jo, máme ho, perfektního, jo, tak mi přijdem, jo? Jasné. Tak jo, čus, kámo, čus. Úplně v pohodě byl. Dáme to, dal jsem to live, úplně v pohodě. Viděli jste? Takže se těší na pejska. No, že uvidí, tak to taky. Proč? Vlčák. No, ale tak toho obrovského tam byl vlčák, ale obrovitánský vlčák. Jo, ten měl nejmín přes 50 kg. Vždyť skončil na Maruško, Maruška dělá po trmelce. Takže jste slyšeli a zakoukujte dál.
Komu je podobná? Komu je podobná, Maruško? Komu je podobná? Já. No. Měla baret. Čau. Ano, po granulích pak jsou takzvané větry. Nicméně Marušku si asi necháme u nás doma. Tak nějak. Jsme si oblíbili. Víš, Marušku? Co? Asi zůstaneš u nás doma. A psa si dám na hlavu, ne? Perfektní. Si dáváš čekáves. Žena se šla podívat na Danďu a možná si ho nakonec. Oblíbíme. Když nemá rád psi. Tak. Sleduj klasický tas. Dáme live, pak příchod. Já teda má, tady mi tady mám vodu. Zmrnulky, pelíšek, deku, všechno máme. 15 hodin a 10 minut. To by mohl být ti. Ti, vzhůru? Hm. Myslím, jak bude určitě vzhůru, bude čekat na nás. Jo? Dobro, jak se ti líbilo u nás, Panečko? Výborně. Pohostili jste mi fakt. Jo, dobře. Pivo jsem vypila. Perfektní. Panáka taky. Kafíčko. Taky. Výborný. To samozřejmě bude naše stanice, jak budeme spolu s Maruškou zachraňovat, tak se vždycky třeba stavíme. Zachraňovat zvířátka, no. Takže to pak... Tomu se budu muset brát psa. No to je jasné, že to bude další špion. No, protože... Roky bude v sebe doma, takže bude špion malej. Protože on to hlídat nebude, on chodí spát, víš? Jo, to pak budeme vymýšlet operativně, kde to bude, jak to bude daleko, všechno budeme vymýšlet. Takže budeme tak takzvaně... Ty myslíš, že on by chodil venčit psa, jo? Ne. Možná tak svýho toho. Nevím, jak s tím čůrám. No. Takže my si jáme dolazit. To by si jel jako fetka. To máš protože ráno, i... protože to tady tlustá jak pása. No. Ten bučák. No, byl obrovský. Je to ideální. Podívej se. Máš... Jinak asi zřejmě nebyl úplně zvyklý na vodítku. Ne. Což my vlastně ani nevíme. Znamená, já jsem tady mi vzal pelíšek, misky, vodu. Když si zvyknu. No jasně. Dojde ještě pro granule. A... No. Pak vás ještě naštíví večer, budeš Marušku pozorovat, jak se bude chovat a tak dále. A vlastně máme na to dneska je co? Úterý. Takže když tak, kdyby náhodou, tak víme do neděle. Kdyby... A já se musím... Jste si nesedli. No. Nesedli. Se může stát taky. A mě hlídat. Hlídat, ať je prostě... Ready. Tak. Ale vezmeme to se asi... Ty mu škrtíš takhle. Ne, ty to nemůže. Ale prostě on chce, víš, on tahá, není zvyklej. Tak, my si dáme stopping a dáme si to live příchodos. Se blížíme plíživými krokokomi. Checkhouse. Zamčeno. Topíme a je to tady. Takzvaná live reakce na našeho Daň... Topíme? Danďu. On je teda obrovitánský, ty se zmenšil, protože jsi dal ty a marouny. A říkali psa. A to je pes? Krásnej. Byl tam vlčák, který byl asi větší jak ty. Hele, to si myslím, že by měla, nebyl... No. Ta fena měla 70 kilo. To by tady asi úplně nešlo. No, no tak to je pes. To no. Byste tady lítali jak... To by se nevěděl ani do ty boudy. Hele, máme vlastně do neděle, jakoby na zkoušku. Kdyby cokoliv, tak je prostě na vrácení. Jo? Ale jinak je hodnej, jo, trošku takový poťachtaný trošičku, ne, jako Maruško. No, kdyby náhodou. My nevíme, víš, jak by se vychal s kočkama. Nicméně, já teda ještě donesu granule. Dostal celý pytel obrovské granulí. Kvalitních. Dostal pelíšek, vodu, misky, teda budu mám, ja? To znamená, zatím ať se teď nějak očuchá. Očuchá, já pak teda ještě budu dodělávat plot, plotose. Jinak teda, když tak boudu, stlučíme v sobotu s Alešem, kdyby to jo. On nám chtěl nějakou dát, aby byla taková menší. Já jsem chtěl, ale on... Nekupuj. Jako ty větší boudy, to je 10 000. Nekupuj to, ty, ne. On když tak tam má, ta byla taková menší, ale zatím to necháme do zkoušky do neděle. Kdyby jako, já nevím. A teda Hubek už je kočkám to... Musí. Zatím. Můžeš zrajít přes to, tam máš jo, to může. Jo. To vyzkoušet. Tak, já teda ještě skočím pro granulky. Tak moment, tak já jdem. Topingos? Ještě jdu samozřejmě pro granulky, jinak který mi tady bude mít. Papáničko, vodu, pelíšek, no a pak víme. Za chvilku přijdu, jo? Jo? Tak. Pak tady mi ty věci třeba můžu ještě hodit na šňůru.
To jsou pro Monču? Pro Monču? No a já pak se tady stavím ještě večer. Myslím si, že na pohodos. Všechno na pohodos. Zajepě se půjde do postýlky, ale má tam teď jako svoje, takové územíčko. Já jsme to ještě zadělali, takže pohodos všechno a granulky. Ale to samozřejmě pípo se ve stádiu open. Jus. Hej ho. Hej ho. Práce se zaleknem. Slyším? Norris štípe dří. Tak, spojil jsem si na lebrzečka, ale nevím proč. Necháme ho ale open. Víme o něm. To se je. Jsem tady! Mládeži! Mládeži! Tak, momentos. Jo. Mně tady spadlo vínečko pro tebe. To máš, aby se večer, když budeš s Danďou katovat. No nevím, Maruško, ven. Ne, radši, to by se bylo takzvaně momentos. Tak a pejsek už je tady v teplíčku. Vynikající, já se tady ještě stavím za Maruškou večer. Co si to myslíš, Noříš? Noris? Tak jako jo, no. Tak není to ten, jak si toho koně obrovskýho, ale... Já myslím, že na něj budu jezdit. No, výhodově. Mariska, stavíš se večer, jo? Jo. Tak jo. Jo, perfektní. Budu tě čekat. Děkuju. Tak, užijte si. Chválím tě. Pa, pa, pa. Čau. Není zač? Já díky. Docela dobrý tady. Pak to ještě dáme do cejkostu, ale je to ve stádiu, víme, takzvaně na zkoušku. A myslím si, že už za chvilku, jo, necháme to vylepčené, nejde to půjdu pak. Za chvilku bude v postilce. Tak a já si myslím, jak se tady staví večer, uvidíme. Uvidíme pivosové, ale tento chudáček, viděli jste, byl tam chudáček, poci. A hlavně, co nejvíc potřebuje, je lásku. A to řekla i Maruška. Marušku chválím a má u mě veliký nesmazatelný plus a i Noříš, ač trošičku není tak bujný na tu práci, si u mě zapsal double full version plusu. Tak a máme tady takový závěrost, kdy Daneček je, myslím si, velice šťastný, Maruška taky, no a zatím se všechno daří. Jo. Nicméně zřejmě asi bude spínkat, víme kde? No. To jsou malé věci. Já se zítra nějak stavím a ještě budeme tady pokračovat, já ještě dodělám ten plot a tak dalas. Jo. Jo. Vyjď, Dane. Sleduj, klasický další díl. No, dobré. Jevingos. Vyjď, Danečku. Jevingos.